Ahoj všichni. Vítejte u dnešního videa a dnešní video bude trošku jiný než videa, který normálně točím. Každopádně dnes jsem se rozhodla natočit video jako pravou fotky na Instagram, protože hodně mi píšete o tom, jaký používám efekty a kde fotky upravuju, a abych nemusela každému takhle odepisovat, tak jsem si řekla, že by to nebylo špatný udělat i jako video. Takže já to nebudu dál zdržovat a jdeme na video. První věc nebo první místo, kde upravuju fotky nejčastěji, je galerie iPhoneu, protože vy vlastně v galerii iPhoneu v úpravách té fotky máte už přednastavené efekty, které vypadají přirozeně a mám asi nejradši a používám je fakt na cokoliv. Upravíme si třeba tady tu fotku. Kliknu na efekty a tady vidíte, že máte několik efektů. Já nejčastěji teda používám ten efekt dramatický, protože líbí se mi, jak to dodá takovou tu fakt dramatickou barvu. A pak mám ráda teda ještě efekty živý teplý a dramatický chladný a občas i noir černobílý. Ale nejvíc teda fakt používám ten dramatický. Tady použiju právě ten dramatický, ale tím moje úprava nekončí. Já často upravuju i světlo, protože aby ta fotka prostě byla dokonalá, tak opravím vždycky ještě světlo. Odlesky dám na minus 38, expozici taky minus 0,10, trošku zesvětlím, malinko dodám stíny, malinko jas, kontrast uberu a malinko černý bod. A to je ta fotka předtím a fotka teď. Líbí se mi, jak to má takový ten temnější právě odstín. A tuhle fotku mám právě i na Instagramu, takže se můžete kouknout. A pak bych upravila jednu fotku nějakou z dovolený, kterou jsem třeba neupravovala. Fotka u bazénu, mám ji vlastně i na Instagramu a mám ji tam, myslím, že i bez efektu. Takže tentokrát tam dáme efekt, takhle vypadá v tom efektu dramatický, ale mně to připadá docela tmavý na to, že je to fotka u bazénu, tak by měla být podle mě světlejší, takže tady se podle mě parádně hodí ten efekt živý teplý. Ale podle mě to není dokonalý, takže ještě upravím právě to světlo, uberu odlesky, malinko uberu expozici, světla naopak přidám, stíny uberu, malinko přidám jas, uberu kontrast a malinko černý bod. A to je ta fotka teda předtím a fotka teď. Připadá mi taková barevnější a taková víc letní. Takže nejvíce já teda upravuju fotky přímo v galerii iPhoneu. Další aplikací, ve které často fotím fotky, je aplikace Hoojikam, na kterou se mě na Instagramu taky non-stop ptáte. Není to editor fotek, je to vlastně kamera, kde už přímo ty fotky fotíte. Nedá se to pak nějak upravit, že byste tam tu fotku dali, musíte ji vyfotit přímo v té aplikaci. A je to vlastně aplikace nebo kamera na způsob starého foťáku, nebo bych řekla spíš i Polaroidu. Já vám tady ukážu pár fotek, který jsem tady tu aplikací fotila. Tady ta třeba z Itálie se mi hodně líbí. Občas vám to udělá přes tu fotku i takovou kazovou čáru a ta je právě schválně, jakože je to ten starý foťák a vypadá to fakt hezky. Já mám tu aplikaci ráda a jmenuje se to teda Hoojikam. Další aplikací, kde upravuju fotky, je VACO. Nevím, jestli to čtu dobře, ale doufám, že jo. Tady už teda neupravuju fotky tak často, jako jsem upravovala dřív, ale tuhle aplikaci používám hlavně kvůli zrnění. Třeba tady ta fotka se mi strašně líbí, jak jsem upravila. To je teda fotka z letadla, když jsem letěla do Itálie, takhle ta fotka vypadala předtím a takhle vypadala potom, co jsem jí malinko upravila. A fakt se mi hodně líbila, mám jí i na Instagramu. A teď bychom si teda mohli nějakou fotku upravit. Tadle je úplně bez efektu,
Takže pomiňte to, jak tam vypadám, ale jdeme si jich upravit. Tady se mi asi nejvíc líbí tři efekty, a to je B5, C1. Na tom se mi líbí, že přidá takovou tužovo-zelenou barvu a ta fotka vypadá potom fakt pěkně. Pak se mi líbí M3 a T1. Jinak já jí dám tentokrát asi černobílou. A přidám zrnění. A ještě malinko bychom mohli přidat fade. Tak a myslím, že je to super. Hotovo, fotka je upravená prostě ani ne za minutu a můžete jí dát na Instagram. A poslední aplikací, kde, nebo spíš, ta aplikace není na úpravu fotek, ale je to spíš na koláže nebo něco takového, ale často se mě na ní na Instagramu ptáte, protože jsem ji začala používat a hodně s tou aplikací přidávám Insta Stories, což je aplikace Unfold, kde se můžete dát vlastně takovýhle koláže. A je to fakt moc hezký. Já tady přidám nějakou fotku, třeba tuhletu. Ta se mi fakt hodně líbí, to jsem fotila u Olympie s kafem, byla to prostě jen taková rychlovka, fotka, momentka a ta fotka se mi fakt hrozně líbí. Pokud mě nesledujete na Instagramu, tak děláte obrovskou chybu. Takže můj Instagram budete mít napsaný tady a můžete se napsat prostě nějakou, co bych tam napsala, třeba napíšu tam be happy, to je taková klasika a hrozně se mi líbí tohleto písmo, který se můžete zvětšit, dát ho dál od sebe, ale mi se líbí, když je víc u sebe. A takhle ho přidám, uložit, page. A takhle vlastně vypadá výsledek. Takže to bylo všechno, jak upravuju fotky. Já vím, neupravuju fotky nějak drasticky, ale snažím se většinou, aby ty fotky nebyly přeblácený, aby byly přirozený. Doufám, že jste z tohohle videa načerpali nějakou malou inspiraci. Pokud se vám tohle video líbilo, můžete mi zanechat like. Já doufám, že si užíváte prázdniny a mějte se krásně. Ahoj! Oh, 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 oh.